Tak zdravím vás a vítám vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A pojďme se podívat na výklad karet a já věřím, že najde ty, kteří mají slyšet. Tak jdeme na to. Tak já se netáhnu. Půjdeme do andělských karet dneska. Tak já si je tady pozbírám. Tady omegu, vítězství. Vaše touhy se blíží k naplnění. Oceána, konejte. Archanděl Uriel, emoce. Sunia. Krystal. A máme tady Adrianu, vedu vás k odpovědi. Tak intuice, vedení. Tak, co z toho cítím? Dobře. To, co já vnímám a cítím, je, že tady ten výklad je pro někoho. A já vím, že to je takové jakoby rozdělování lidí, ale prostě je to tak. A tady ten výklad je prostě pro skupinu z vás, kteří jste opravdu jako vyvolení. Jo, vyvolení. Vy víte, o kom se baví. Vyvolení tady mají totiž svoje jakoby označení. Jo? Vy ve spirituálním světě, kdybyste šli pod rentgenem, vy máte svoji značku. Vy máte svoji značku neviditelnou prostě na těle. A ona by šla pod jakýmsi spirituálním rentgenem. Vidět. A ona jde vidět. Ona jde vidět veškerými démony. Ona jde vidět Bohem. Ona jde vidět vašimi spirituálními rádci. Ona jde vidět veškerými anděly. Všichni tuto značku vidí. Ať jsou to démoni, ať jsou to andělé, ať jsou to dobré entity, ať jsou to špatné entity. Všichni tuto značku vaší vidí. Jo? Proto jste vyvolení. Ale já to řeknu takhle. Ono být vyvolený je to nejtěžší, co může znamenat právě pro toho vyvoleného. Protože vy si tady procházíte těmi nejtěžšími lekcemi a zkouškami prostě v životě. Jo? A jedna taková jakoby lekce tady je. Protože to, co já tady vnímám, je to, že i když jsi vyvolený, tak máš to prostě těžké. Máš to prostě těžké. A ono jako, že to někdy budeš mít jednoduché, tady toto období já ve tvém životě nevidím přicházet. Ale to neznamená, že lehké znamená dobré. Jo? Já prostě vnímám, že ty, i když jsi vyvolený a máš to opravdu těžké, ty máš mít výjimečný osud. A výjimečné osudy nejsou lehké cesty. Jo? A to si musíš prostě zapamatovat. To si musíš prostě vtlouct do hlavy. Že velké osudy nikdy nezačaly lehkými cestami. Nemůžeš mít prostě lehký osud a očekávat výjimečný osud. Jo, takhle to prostě nefunguje. A o to víc ten život je samozřejmě těžší a složitější. A ty to víš, a někdy jsi fakt zbytá nebo zbytý jako kůň, protože nemůžeš. Ale tady je něco, co ty potřebuješ prostě vědět. Jo? A je to věc, kdy ty nemůžeš ovlivnit druhé lidi.
Ty nemůžeš ovlivnit druhé lidi, ale ty konkrétně můžeš mít druhé lidi neskutečně pod kontrolou. Jo. A to je jakoby teď tvůj úkol. To je teď tvůj úkol, ve kterém ty máš nějaké úkoly. Ty jsi v nějaké fázi. Ale ty v této fázi absolutně nerozeznáváš svůj úspěch, protože jsi kompletně zbitý jako kůň. Ale proč jsi zbitý jako kůň? Protože teď máš jakoby dílčí úkol a to je teď mít kontrolu. Získat opravdu absolutní moc nad druhými lidmi. Ty potřebuješ teďka kontrolovat a ovládat lidi, které máš okolo sebe. A jak to uděláš? Uděláš to tak, že skutečně začneš mít konečně své emoce pod kontrolou. A tak ty začneš mít pod kontrolou ostatní lidi. Jo? A to je to, co tě vlastně nejvíce zabíjí. To je přesně to, co tě nejvíce zabíjí. Jo, tvé vlastní emoce, protože každý třetí tě dokáže trigovat. A když ty se naučíš mít své vlastní emoce opravdu pod kontrolou a jenom ty můžeš být pánem svých emocí, tak nikdo ostatní nemůže trigovat tvé vlastní emoce. Jo, protože kdokoliv může trigovat tvé vlastní emoce, má nad tebou absolutní opravdu moc. Jo, a prostě ty jsi pak otrokem tohohle člověka. Jo? To není o tom, že jsi emotivní, ale prostě nikdo tě nesmí kontrolovat, nikdo tě tady nesmí řídit. Jo? A pokud někdo dokáže v tobě prostě zbudit nějaké emoce a dokáže tě takhle jakoby trigovat, tak prostě ty tomu člověku sloužíš. A je to úplný opak toho, co máš dělat. Protože ty máš mít ty lidi pod kontrolou, ne oni tebe. Ne oni tebe. Proto ty nemůžeš vidět svůj velký osud. Proto ty chceš za každou cenu prostě uniknout, protože tvé vlastní emoce tě zabijí. Jo? Ty to máš těžké, já to řeknu férově, ty to máš skutečně těžké ve tvém životě. To každopádně. Ale ty si to děláš dvakrát těžší, protože ty se nevěnuješ právě jakoby sobě. Jo, a to je vlastně to, co teď potřebuješ vůbec si vzít do nějaké další cesty tvého života. Protože pokud si tohle nevezmeš do další cesty života, prostě nemůžeš vyhrát. Nemůžeš vyhrát, ty to nikdy neuvidíš. Jo, protože budeš tak zaslepený, nebo tak přebitý, kompletně zbitý vlastními emocemi, jo, že teď prostě je to nejdůležitější, na co se potřebuješ zaměřit, si ty a tvé emoce. Jo, ty potřebuješ, aby nikdo tě nedokázal ovlivnit emočně, aby nikdo v tobě nedokázal ovlivnit emoci, kterou bys ty neměla prostě pod kontrolou. Protože ten, kdo nedokáže v tobě ovlivnit ty emoce, ten ti také nekáže. Ten nad tebou nemá moc. A nad tebou, jako vyvoleným, nesmí mít moc žádná jiná lidská bytost. Jo, to znamená, nauč se a trénuj mít své vlastní emoce pod kontrolou. Jo. Nauč se rozumět svým vlastním emocím. Jo. Nauč se ty emoce kontrolovat. Nauč se jim ty rozkazovat, aby druzí lidé potom nebyli vládci tvého života a ty otrokem právě těchto lidí. Jo, protože to je z 80-70% tvůj největší pád, jo, který tě odrazuje opravdu vidět to, co vidět prostě máš a co ti kolikrát prostě jakoby uniká. Ty na té cestě absolutně nejsi sám. Víš kolik, který máš opravdu pomocníků. Jo, kdyby si viděl, nebo kdyby, já nevím, jak to říct, kdyby si viděl, kolik za sebou máš prostě bytostí na té jedné cestě osudem, tak bys byl velmi překvapený, kdybys viděl tu vlastní značku, tu vlastní označení, které prostě nejde vidět pouhým lidským okem, ale vidí ho všichni ostatní ze spirituálního světa. Jo, kdybys to prostě jen viděl, jak to tam prostě máš. Jo, kolik je za tebou prostě lidí,
Jo, kolik je za tebou opravdu bytostí. Jo. A ty prostě nevidíš ten svůj velký osud. Ty prostě chceš strašně vést. Jenomže to je to, ty chceš vést strašně jednoduchý život. Ne, ty chceš vést život opravdu v určité velikosti, ale chceš, aby to bylo jednoduché. A to je to, jo, kde ty prostě neustále krvácíš. Krvácíš na druhých lidech, krvácíš na tom, jak je to těžké. A přitom si musíš uvědomit fakt číslo jedna. Ty chceš žít velký osud, ale ty si potřebuješ taky uvědomit, že pokud žiješ velký osud, nemůžeš mít jednoduché cesty. Jo? Jednoduché cesty, jednoduchý život, komplikovaný život, jo? Výjimečný osud. To je fakt číslo jedna. Fakt číslo dva na cestě k tvému úspěchu je nauč se mít své emoce sakra už pod kontrolou. Jo, protože takhle budeš vždycky krvácet na druhých lidech. Takhle vždycky budeš otrokem druhých lidí, jo, protože tvé vlastní emoce neumíš ovládat. Jo, a ty se musíš stát tady mistr. Jo, mám své emoce pod kontrolou, já jim ukazuju směr. Já ukazuju, kde, jak půjdou, ne oni mě. Jo, a určitě druzí mě nemůžou trigovat. Jo, ty toto potřebuješ opravdu vymistrovat. Jo, jinak tě to bude strašně blokovat v tom, proč tady jsi, a proč tady, co tady máš dělat, jo? Ty se neustále budeš zastavovat nad druhými lidmi, kteří prostě ani třeba takové velké osudy nemají, ale jenom ti vstoupí do života. A tím, že vyvolený jsi, tak ano, jsi neskutečně napojený, jsi neskutečně emotivní, ale to neznamená, jo, že když jsi neskutečně emotivní, že to tam být má. Ty se taky jako vyvolený musíš naučit, mít nad sebou absolutní mistrovství, protože, jak říkám, nemůže nikdo ovládat tvé vlastní emoce, tvé vlastní kroky, protože budeš vždycky krvácet na lidech, kteří tě neřízli. Jo. A také pokaždé se zastavíš na jednoduchých interakcích, protože každý dokáže spustit v tobě něco intenzivního, jo, což tě potom úplně zpomalí, jo, a o to víc budeš pomalejší vidět, proč to tak je a prostě nepůjdeš tam, kde máš jít. A to je to, jo, že ses znova teďka nedávno nějak zastavil. Jo. A je to opakující se věc, jo, kdy pořád krvácíš na druhých. Jo. A je to na základě, protože dokážou trigovat. Dokážou trigovat tvé emoce. Jo. A teď nedávno se to stalo znova. Jo, teď nedávno se to stalo znova. Jo, a proto tenhle výklad, proto tenhle vzkaz, jo, zastavuješ se úplně zbytečně, začni se teď věnovat sobě, začni se věnovat tomu, že budeš mít své emoce pod kontrolou, protože takhle nikdy nenaplníš svůj velký osud. Jo, takhle se nikdy nedočkáš svého velkého úspěchu, svého velkého vítězství, jak prostě ve hmotě, tak i ve spiritualitě. Jo, a máš tam tolik prostě rádců, jo, tolik prostě energií kolem sebe, jo, že ty fakt se zastavuješ na lidských interakcích, jo, což je teď a tady velký problém, velká překážka, jo, protože jsou to lidi, kteří ani nemají mít žádnou roli ve tvém životě a přesto dokážou mít velký vliv nebo impact právě na tebe. A toto je teď hlavní problém. Jo, pracuj na svých emocích, staň se mistr svých emocí. Jen tak dokážeš řídit, kontrolovat a ovládat lidi kolem sebe, když budeš mít tu kontrolu nad sebou ty. Ty nepotřebuješ mít kolem sebe hodný, dobrý lidi. Jo, takhle to nefunguje. Ty potřebuješ mít kontrolu nad sebou, nad svými emocemi. Jo, pokud dokážeš kontrolovat sebe, tak můžeš řídit a kontrolovat všechno, co je ve tvém dosahu. Jo? Ale nesnaž se měnit lidi, nesnaž se mít kolem sebe hodný lidi, jo? Nebo si to jakkoliv ospravedlňovat, protože tam odpovědi nehledej, ani řešení tam nehledej. Jo? To řešení je v tobě. Jo? Dokud prostě lidi budou mít na tebou moc, tak prostě budou mít i moc. Jo? Prostě různí lidi nad tvým osudem. Jo, a jak ten život nakonec povedeš.
Jo, takže všechno záleží teď a tady na tobě. Ty teď se potřebuješ mistrovat a umět se učit mít kontrolu nad sebou a nad svými emocemi, aby tohle, tyhle situace, které se teď nedávno staly, aby už se neopakovaly. Protože zpomaluješ velký konvoj. Zpomaluješ opravdu velký konvoj, který je za tebou. Jo? A ten konvoj ti tady opravdu pomáhá. Ten konvoj je tady za tebou. Ten konvoj ti fandí. Ten konvoj je určený proto, aby si tady sám jakoby nebyl. Ale nemůžete se neustále zastavovat na cestách. Nemůžeš se neustále zastavovat na této cestě. Jo, pro lidi, kteří ani nejsou napsáni ve tvém životě nebo v tomhle osudu a jsou to jenom, řekněme, kráčející lidi. Jo, a můžou mít prostě takový vliv. Jo. Takže to je teď rada, která tam asi nejvíce jde, protože k tobě se nejde teďka dostat. Jo, normálně bych vyvoleným nemusela říkat tuto zprávu, protože by dostali vedení. Dostali by vedení, je to silné, je to intenzivní, ale tím, že jsi tak moc v těch emocích i doteď, i do současné chvíle, tak tě nejde prostě napojit, nejde tě kontaktovat. Takže toto je asi jediná volba, jak toto může jít třeba k tobě. Jo, všechno se teď zpomalilo kvůli tobě, ale je to v pořádku, protože ten čas máš využít právě k tomu, aby se tyto situace neopakovaly. Tví strážci, všichni jsou s tebou trpěliví a počkají, ale prosí tě, aby ses zapracoval opravdu na této věci. Jo? Už nemůžete ztratit více času. Jo? Tam je fakt urgence na ten čas. Jo, teď máš čas, kolik potřebuješ, ale prostě už nemůžeme takhle ztrácet více času. Dobře. Tak a to byla zpráva pro někoho, kdo to potřebuje teď a tady nejvíce slyšet.